Ave Maria, gratia plena, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedicta tu in mulieribus, benedictus, et benedictus fructus ventris tui, Santa Jesus, Mater Dei, Santa Maria, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Que Christa is tu Maria, for der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Zdravá Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen.
kamaráti. Chci se vám svěřit a vylíčit počátky svého světského běhu. Nyní nezamlčím, milý děde, drahá matko, kdo byl můj otec. Přeji si, aby též jiným nebylo tajno, že mého otce jménem Jan splodil Jindřich VII. Císař římský s Markéty, dcery vévody Brabantského. Jan pojal manželku jménem Elišku, dceru Václava II., krále českého, a obdržel s ní království české, poněvadž nebylo mužského potomstva v královském rodě českém. Tomuto Janovi, českému králi, se narodil v Praze z královny Elišky prvorozený syn jménem Václav, léta páně 1316. 14. května o 5. hodině raní. Později se mu narodil druhý syn jménem Otakar, ale v chlapeckém věku zemřel. Posléze splodil ještě třetího syna jménem Jan. Řečený král měl pak dvě provdané sestry. První vdal za krále uherského Karla I. a ta zemřela bezdětná. Druhou pak dal za manželku Karlovi, králi francouzskému. V době jeho vlády ve Francii, léta od vtělení páně 1323. poslal mne, řečený již můj otec, k jmenovanému králi Francie, když jsem byl v 7. roce svého chlapectví. I dal mne onen francouzský král od biskupa běžmovat a dal mi stejné jméno, jako měl on, totiž Karel. I dal mi za manželku dceru Karla, svého strýce jménem Markétu, zvanou Blanka z Valov. Král mne velice miloval a přikázal mému kaplanovi, aby mě vycvičil v písmě, ačkoliv král sám nebyl písma znalý. A tak jsem se naučil číst hodinky blahoslavené Marie Panny a když jsem jim poněkud porozuměl, čítal jsem je denně, v dobách svého dětství a stále raději, neboť mým opatrovníkům bylo od krále nařízeno, aby mne k tomu nabádali. Král pak nebyl lakotný na peníze a měl dobrou radu. A dvůr jeho se skvěl množstvím shromážděných knížat, jak duchovních, tak světských. Mezi králem anglickým, který v těch dobách panoval, a mezi zmíněným králem francouzským. Anglický král měl totiž za manželku sestru tohoto krále, ale vypudil ji z Anglie i s prvorozeným synem Eduardem.
Ta přišedši k svému bratru zůstala ve Francii ve vyhnanství i se svým prvorozencem. Král pak francouzský, rozhořčen pro vypuzení své sestry i svého synovce, žádal mého tchána Karla, svého strýce, aby pomstil tak velikou pohanu, která se stala jejich rodu. Ten sebral vojsko, vtrhl do Akvitánie a takřka celou ji dobil s výjimkou Bordeaux a několika pevných míst či hradů. Když se pak vrátil řečený Karel do Francie oslaven jako vítěz, provdal dceru své dcery, sestru mé manželky, za syna řečeného krále anglického Eduarda, který žil toho času ve vyhnanství, a opatřil ho družinou, poslal ho zpět do Anglie. Eduard, zvítězil nad otcem, zajal ho, zbavil království a sám si nasadil na hlavu korunu. Téhož roku otec jmenovaného syna zahynul v žaláři. V tom roce zemřel také můj tchán a zanechal prvorozeného syna jménem Filip. Téhož roku pak zemřel v den očišťování paní Marie Karel, král francouzský, zanechav manželku těhotnou. Ta porodila dceru. A poněvadž podle obyčeje platného v království dcery nenastupují na trůn, byl povýšen Filip, syn mého tchána, za krále francouzského, protože byl nejbližším dědicem linie mužské. Filip podržel rádce svého předchůdce, ale nepřikládal si ruku jejich radám a oddal se lodě. Mezi jeho rádci byl však jeden muž velmi moudrý, Petr, opat fékamský, člověk výmluvný a vzdělaný a všelikou ušlechtilostí mravů ozdobený. Ten za prvního roku panování Filipa sloužil slavně mši na popeleční středu a měl tak poutavé kázání, že byl ode všech chválen. I zalíbila se mi dovednost a výmluvnost onoho opata v tom kázání tak, že poslouchaje ho a dívaje se na něho, měl jsem ve zbožnosti takové vytržení, že jsem u sebe počal uvažovat, říkaje si, co to je, že se taková milost do mne vlévá z tohoto člověka. Potom jsem se s ním seznámil a on mne zahrnoval velikou lásku a otcovskou přízní a poučoval mne častokrát z písma svatého. I zůstal jsem 2 roky po smrti Karlově na dvoře krále Filipa. Po o něch 2 letech vrátil mne král Filip i s mou manželkou, svou sestrou Blankou, mému otci Janu, králi českému, do města Lucemburku. Setkal se s otcem hrabství Lucemburském. V těch dobách držel moc císařskou Ludvík Bavorský, který byl zvolen po smrti Jindřicha VII., mého děda, za krále římského nikoliv jednomyslně. Maje za soupeře Bedřicha vévodu rakouského. Tohoto Ludvíka zvolili, i při něm stáli
můj otec Jan, král český, arcibiskupové Bohuňský a Trevírský a Valdemar, poslední markrabě Braniborský. Při Bedřichovi pak zůstali jeho voliči, arcibiskup Kolínský, vévoda Saský a hrabě Falský. Ludvík po své volbě odjel do Říma a přijal proti vůli papeže Jana 22. císařskou korunu i obřad posvěcení od biskupa Benátského. A potom dal zvolit proti papeže Mikuláše z rodu minoritu. V té době, když jsem se vrátil z Francie do hrabství Lucemburského a tam se shledal se svým otcem, obléhal vévoda rakouský město Kolmar v Alsasku a Ludvík ho nemohl osvobodit a můj otec tedy k němu přijel a smířil řečeného vévodu s Ludvíkem. Potom jel do hrabství Tyrolského k vévodovi Korutanskému a posléze dospěl do města Tridentu. A toho času jste vy, má drahá matko, jak dneska vím, zemřela v Praze v den svatého Václava mučeníka. Tenkrát ovšem pro mě můj otec poslal do hrabství Lucemburského. Já pak jsem se vydal na cestu přes město Méty, vévodství Lotrinské, přes Burgundsko a Savojsko, až do města Lausán nad jezerem. Potom jsem přešel hory Brýnské a sestoupil na Velký pátek do města Pavie, které držel můj otec. O velikonoční neděli, třetí den po mém příjezdu, byla otrávena má družina. Já, ochráněn Boží milostí, unikl jsem otrávení, protože veliká mše byla sloužena dlouho a já při ní přijímal. Proto jsem nechtěl jíst přede mší. Když pak jsem přišel k obědu, bylo mi řečeno, že má čeleť náhle upadla do nemoci, zvláště ti, kdož před obědem něco pojedli. Já pak seděl za stolem, nechtěl jsem jíst a všichni jsme byli zaraženi. A jak jsem se rozhlížel, viděl jsem člověka krásného a hbitého, jehož jsem neznal, který chodil kolem stolu a tvářil se němým. Pojav proti němu podezření, dal jsem jej zajmout. Po mnohém mučení třetího dne promluvil a přiznal se, že on v kuchyni namíchal do jídel jed z rozkazu a návodu atca Viscontiho z Milána. Když jsem takto napoprvé unikl spiknutí, odešel jsem k otci do města Parmy. Tehdy jsem začínal 16. rok svého věku. Můj otec pak svěřil vládu nad vším tím a ochranu mé osoby panu Ludvíkovi, hraběti Savojskému, který byl tchánem onoho atca Viscontiho vladaře milánského. A toho času, kdy jsem zůstal s řečeným panem Ludvíkem Savojským v Itálii, učinili tajně proti mně a mému otci spolek. Robert, král neapolský, vladař milánský a co Visconti, dále vladař veronský, který si v té době držel města Padovu a Trevíza a Vincenza, Feltre a Belluno, potom vladař mantovský, který nám předtím slíbil věrnost, a nakonec vladař ferrarský. Rozdělili si tajně mezi sebe města, která jsem držel. Veronský vladař Brescia a Parmu, mantovský Reggio, ferrarský Modenu, milánský Pavii, Bergamo a Cremonu, florenčtí Luku. A tak všichni náhle zosnova vše ve městech tajný odboj, dříve než opověděli nepřátelství, se na nás vrhli. Až dosud jsme před nimi neměli žádného strachu, poněvadž s námi uzavřeli smlouvu a přísahali. I listy potvrdili otci i nám, že budou při nás věrně stát. Ale veronský vladař vtrhl do Brescia, milánský obsadil Bergamo a brzy ho dobil, pávíští se vzbouřili proti nám a přijali nad sebou panství o něch pánů z Pekária, na něž jsme spoléhali více než na koho jiného v onom městě. A tak všichni tito spojenci zdvihli proti nám velmi mocnou válku na všech stranách.
Řečený pak pán Ludvík Savojský, náš poručník a ochránce, jistě předvídal nějaká nebezpečí, ale neužil proti ním prostředků ochrany a nevím, z jaké pohnutky ducha, snad z lásky ke svému zeti a co by Viscontimu, odjel z Parmy, zanechav nás v těžkém postavení. Jmenovaní odbojníci shromáždili veliké vojsko před naším městem Modenou a leželi tam po 6 neděl. Tehdy, poradivše se, vytrhli jsme rovněž do pole a rozbili tábor. A kolem druhé jsme začali bitvu s 12 000 jezdci a 6 000 pěšími proti nepřátelům, kterých bylo dobře také tolik nebo i víc. A bitva trvala od 2 hodiny až přes západ slunce. A na obou stranách byli zabiti skoro všichni oři. Byli jsme skoro přemoženi a os, na kterém jsme seděli, byl také zabit. A zdviženi by vše od našich stáli jsme tak a pozorovali, že jsme takřka přemoženi. A již jsme téměř upadali v zoufalství. A hle, v tu hodinu nepřátelé počali utíkat se svými praporci. Nejdříve mantovští a pak mnozí jiní je pronásledovali. A tak milostí Boží jsme obdrželi vítězství nad svými nepřáteli, zajavše 800 jezdců na útěku a 5 000 pěších pobivše. V této bitvě jsme přijali s 200 statečnými muži hodnost rytířskou. Uslyšev o útiscích, jimiž jsem trpěl od nepřátel, vešel ve spolek s mnohými pány ve Francii. A jeli z Francie do Savojska, pak přes Alpy až do markrabství Montferratského, z markrabství pak jeli přes Lombardii až do Kremony a z Kremony až do Parmy. A bylo jízdních těžkouděnců celkem asi 1600, kteří nám přišli na pomoc. Potom téhož léta po svatodušních svátcích sebral náš otec veliké vojsko a poslal nás napřed z Parmy do města Kremony přes řeku Pád s 500 jezdci. Ale ty jezdce odvolal náhle před hrad Picigetone, jen se vzbouřil proti nám. I zůstali jsme v Kremoně sotva s 20 jízdními oděnci. A tu náhle dostali nepřátelé posilu a počet jejich denně vzrůstal, takže ti z našich, kteří byli před hradem, se opevnili příkopy a očekávali od nás pomoc. Ale mantovští a ferarští potopili všechny lodi na pádu v území Kremonském, takže náš otec se vším svým lidem nám nemohl přijít na pomoc ani poslat nějakého posla, protože všechny lodi i mlýny na řece nepřátelé potopili a zmocnili se jí. A my sami, zdržujíce se v Kremoně s tak skromným mužstvem, byli jsme každého dne v nebezpečí, že ztratíme celé město. A když jsme byli postaveni do velikého smutku, poněvadž ani otec nám, ani my otci, ani nikdo z nás nemohl pomoci těm, kteří leželi před hradem, došlo k roztržce mezi našimi nepřáteli, kteří obléhali řečené město nad řekou Pádem. Takže utkavše se spolu, vrátili se každý do svého domova.
Náš otec, dozvěděl se o tom, přijel do Parmy se svým vojskem po řece Pádu a poručil vyzdvihnout potopené lodi ze dna řeky. A tak se přeplavil s malou družinou do města Kremony. A druhého dne, spojivše vojska, vydáhli jsme na pomoc těm, kteří byli před hradem Picigetone. A s pomocí boží jsme byli tak posíleni, že jsme byli silnější než všichni naši nepřátelé. Dává prostředků a že nemůže dále válčit proti pánům Lomadlie, pomýšlel na svůj návrat a chtěl nám odevzdat ta města i vedení války. My však jsme odmítli. Vzdali jsme se, čeho bychom nemohli zastat se ctí. Tehdy, dav nám povolení k odchodu, poslal nás napřed do Čech. Tak sjedna vše přiměří se svými nepřáteli, prošli jsme územím Mantovským do Verony a odtud do hrabství Tyrolského. Zde jsme se setkali se svým bratrem Janem, kterého náš otec oženil s dcerou vévody Korutanského a hraběte Tyrolského. Potom jsme dospěli do Čech, kde jsme nebyli po 11 let. První naše cesta vedla sem, drahá Máti Eliško, k tvému zbraslavskému loži v Aula Regia. Ještě za tvého života byla naše mladší sestra Guta poslána do Francie a provdána za Jana, prvorozeného syna francouzského krále Filipa. Poslední naše sestra, tvoje dcera Anna, byla v těch dobách uřečené naší sestry ve Francii. A tak, když jsme tehdy přišli do Čech, nenalezli jsme ani otce, ani matku, ani bratra, ani sestru, ani koho známe. Také řeč českou jsme úplně zapomněli, ale později jsme se ji opět naučili. Takže jsme mluvili a rozuměli jako každý jiný Čech. Z boží milosti jsme dovedli mluvit, psát a číst nejen česky, ale i francouzsky, italsky, německy a latinsky tak, že jsme byli mocní o nich jazyků stejně jednoho jako druhého. Thank you.
Náš otec opět odjel do hrabství Lucemburského skrze další válku, kterou tam vedl svého Doubravanský. A nám svěřil svou pravomoc nad Čechami po dobu své nepřítomnosti. Toto království jsme nalezli tak zpustošené, že jsme nenašli jediný svobodný hrad, který by nebyl zastaven se všemi královskými statky. Takže jsme neměli, kde bychom přebývali, leč v měšťanských domech jako jiní měšťané. Pražský hrad byl zcela opuštěn, pobořen a zničen, neboť od času krále Otakara II. Byl celý ztroskotán až k zemi. Na tom místě jsme dali nově vystavět veliký a krásný palác s velikým nákladem, jak je dnes kolem jdoucím patrně. V té době jsme poslali pro svou manželku, jež to byla dosud v Lucembursku. Ta pak přišedši měla po roce prvorozenou dceru jménem Markétu. V těch dobách dal nám náš otec markrabství moravské a toho titulu jsme užívali. Když pak obec šlechetných mužů z Čech přihlédla k tomu, že pocházíme ze starobylého rodu českých králů, poskytla nám z lásky k nám pomoc, abychom mohli opět získat hrady a královské statky. Tehdy jsme znovu získali s velikými náklady a úsilím hrady Křivoklát, Týřov, Světlík, Litice, Hradec Králové, Písek, Nečtiny, Zbyrov, Tachov, Trutnov v Čechách, na Moravě pak Lukov, Telč, Veveří, Hrad Olomoucký, Brněnský a Znojemský a mnoho jiných statků zastavených a zcizených koruně. A měli jsme mnoho rytířů, kteří byli hotovi nám sloužit. A království prospívalo. Den ode dne. Obec dobrých nás milovala, zlí se nás báli. Spravedlnost z dostatek vládla v království, ačkoliv páni se stali většinou tyrany a nebáli se krále, jak se slušelo, protože si království mezi sebe rozdělili. A tak drželi jsme vladařství nad královstvím, zlepšující je den ode dne, po dva roky. Toho času dali jsme svou mladší sestru Annu za manželku Otovi, vévodovi rakouskému. A v oněch dnech zemřel vévoda Korutanský, tchán našeho bratra. A když se náš bratr měl uvázat v držení vévodství Korutanského a hrabství Tyrolského po jeho smrti, tu Ludvík, který se činil císařem, uzavřel tajně spolek s vévody rakouskými Albrechtem a Otou, aby si tajně a lstivě rozdělili panství našeho bratra. Týž Ludvík chtěl mít hrabství Tyrolské, vévodové pak vévodství Korutanské. Ludvík byl náhle nepamětliv služeb, kterému náš otec prokázal, když se ucházel o císařství. Vévoda pak rakouský, ačkoliv měl naši sestru, spikl se tajně hned po smrti řečeného vévody Korutanského s pánem z Auschwitzu a zmíněný pán z Auschwitzu mu Korutany dobrovolně vydal a odevzdal v držení. A tak ztratil náš bratr vévodství Korutanské. Ovšem páni z hrabství Tyrolského se nechtěli poddat Ludvíkovi, ale zůstali v poslušenství našeho bratra. Po těchto událostech přišel náš otec do Čech, milá matko, a přivedl sebou novou manželku, kterou si vzal za královnu jménem Beatrix, dceru vévody Burgundského z rodu králu francouzských. S ní potom splodil jediného syna jménem Václav. Tehdy zlí a lstiví radcové zvítězili nad námi u našeho otce. Vlastní prospěch hledajíce byli to i Čechové, i páni z hrabství Lucemburského. Přistupujíce k našemu otci namlouvali mu říkajíce: pane, mějte se na pozoru. Váš syn má v království mnoho vašich hradů i mnoho příbrženců.
Proto bude-li takto dlouho nadužívati své moci, vyžene vás, kdy bude chtít, neboť je sám dědicem království, pochází z rodu českých králů a velmi je milován od Čechů. Vy však jste král přišli. To pak říkali, hledajíce prospěch a vlastní výhody, aby jim svěřil hrady a statky královské. Otec natolik uvěřil jejich radám, že k nám pojal nedůvěru. A odňal nám proto všechny hrady i správcovství v Čechách a v markrabství moravském. A tak nám zbyl holý titul markraběte moravského beze vší podstaty. Čas jsme jednou jeli koňmo z Křivoklátu do Prahy. Dojeli jsme velice pozdě na Pražský hrad, do starého domu Purkrabského, kde jsme po několik let přebývali, dokud nebyl vystavěn velký palác. V noci jsme ulehli na lůžko a Bušek starší z Velhartic před námi na jiné lůžko. V síni byl rozdělán veliký oheň, protože byl zimní čas a hořelo tam mnoho svící. Takže bylo dosti světla, okna i dveře byly zavřeny. Když jsme usnuli, tu kdosi hodil po síni, takže jsme se oba probudili. I kázali jsme řečenému Buškovi, aby vstal a podíval se, co to bylo. On vstal, obešel síň, hledaje, ale nic neviděl a nenašel. I rozdělal větší oheň a rozsvítil více svíček a šel k číšním, které stály naplněny vínem na lavicích. Napil se, postavil číši vedle jedné velké svíce, která hořela, a znovu ulehl na lůžko. My, oděni ve svém plášti, jsme seděli na svém lůžku a slyšeli jsme někoho přecházet, ale neviděli jsme nikoho. A tak dívající se s Buškem na číše a svíce, spatřili jsme, jak se jedna číše skácela. A táž číše byla vržena, nevíme kým, přes Buško Buškovo z jednoho rohu síně až do druhého a odrazivši se ode zdi, pak na doprostřed síně. Spatřivše to, poděsili jsme se nemálo. Stále jsme však slyšeli někoho po síni přecházet a... Nikoho jsme neviděli. A tak poznamenavše se svatým křížem ve jménu Kristově jsme ulehli a spali až do rána. A ráno vstavše našli jsme tu číši, jež byla hozena uprostřed síně. In vino veritas. Thank you.
poslal nás náš otec do hrabství Tyrolského, abychom spravovali je i našeho bratra s jeho manželkou, kteří ještě nedosáhli věku dospělosti. Tam tedy přišedše, uvázali jsme se v ony úřady, jak nám je byl otec svěřil, a domácí šlechta toho hrabství nás připustila k vladařství nad onou zemí Tyrolskou. Když pak vypukla mezi lombardskými veliká válka, šli jsme do Rakouska, chtíce se dostat do Lombardie, ale vévoda rakouský nám nechtěl poskytnout průvod. Tu vstoupivše na lodi na řece Donau, dorazili jsme ke králi Uherskému, který nám dal z města Budína průvod Uherském, Chorvatském a Dalmácií až do města Semě na břehu Mořském, odkud jsme vypluli na moře. Když to zvěděli benáčtí kapitáni, zavětřili výkupné a chtěli nás zajmout, ačkoliv jsme byli jejich přátelé. Proto obklíčili naši loď svými loděmi, takže jsme nemohli nikomu a nikam uniknout. A když jsme 9. dne dojeli k jejich městu Gradu, uposlechli jsme rady Bartoloměje z Krku a Senje, který byl s námi, a poručili jsme, aby řekli našim oblehatelům: hle, páni, víme, že z vašich rukou nemůžeme nikterak uniknout. Račte předem poslat do města a vyjednat, jak nás chcete ve městě přijmout. A zatímco naši s nimi mluvili krásnými slovy, spustili jsme se dvířky lodi do malé rybářské bárky s řečeným Bartolomějem a Janem z Lipé. A přikrytí soudce pytli a sítěmi propluli jsme jejich loďmi a přistáli jsme u břehu mezi sítím. A tak vyváznuvše z jejich rukou, šli jsme pak pěšky až do Akvileje. A když jsme byli v Akvileji, dali jsme se poznat svému hostiteli. A ten pak podal zprávu městské radě. A měšťané spravili o tom dokonce i patriarchu. Patriarcha hned přijel do města a přijal nás s velikou ctí v průvodu duchovenstva a lidu. A za hlaholu zvonů nás uvedl do svého paláce. Když se naše čeleď vrátila, by vše za několik dní propuštěna ze zajetí, hostil nás s velikými poctami ve své zemi po 4 neděle. Spřátelil se pevně s námi a poskytl nám průvod údolím Kadovským až do hrabství Tyrolského. A zde jsme tedy, milá máti, vladařili za svého bratra, který byl tehdy ještě malým hochem. Benáckými uzavřeli spolek a upevnili moc ve městě Padově, vrátili jsme se do hrabství Tyrolského. Jeli jsme pak údolím Inu a odtud do království Českého. Cestou jsme se smířili s vévody rakouskými, neboť jsme předtím nebyli přáteli. Téže zimy v Masopustě zastoupili jsme svou nejstarší dceru Markétu Ludvíkovi, prvorozenému synu Karla, krále Uherského, a učinili s ním spolek. Za prvních mrazů jsme dorazili do Čech. Následujícího léta přijet k vysokému mýtu
zbořil jsem hrad Koceň a četné hrady pána Spodštejna, neboť jsem toho času vedl válku s tímto pánem. Později však došlo ke smíru. Toho času byly objeveny také stříbrné doly u Břesníka. Téhož léta jsem se vydal na cestu s mnohými českými pány, chtěje se dostat do hrabství lucemburskému ke svému otci, který pro mne poslal, ale z Frankfurtu jsem se vrátil. Po onom návratu jsem založil sbor kanovníků u všech svatých v královské kapli Pražského hradu a pak jsem se vydal ke králi Uherskému, který byl těžce nemocen. Ale dříve, než jsem se vrátil z Čech, z pobytu Uherského, můj otec přijel k Ludvíkovi, který se činil císařem, aby ujednal smír. Ačkoliv mi řečený Ludvík slíbil, že nebude konat žádné jednání o smír s mým otcem beze mne, přece zapomenu své cti a svých slibů, oklamal podvodně mého otce a přiměl ho k úmluvě, ujišťuje ho, že se již dávno se mnou smířil. A tak způsobil velikou nedůvěru mezi mnou a mým otcem a dosáhl, že můj otec ve smyslu smlouvy, která byla, jak Ludvík předstíral, uzavřena mezi mnou a jím, přijal od něho své země v léno jako od pravého císaře. Smířil se s ním také a v četných věcech se podvolil jeho vůli, což by byl jistě neučinil, kdyby byl věděl, že já nejsem s tím smířen. Já pak zvěděv to, spěchal jsem ke svému otci do Miltenburgu, v diecezi Mohučské, a oznámil mu, že vše, co s ním sjednal onen Ludvík Bavorský, je podvodné a lstivé. A proto jsem nechtěl to, co bylo mezi nimi ujednáno s pány českými, ani pečetí strnit, ani onu úmluvu považovat za platnou. Vše jsem měl za takové, jako by se bylo nestalo. Jak již řečeno, můj otec odevzdal zprávu celého českého království do našich rukou, s tou však podmínkou, že my musíme otci vyplatit 5000 stříbra hotovými penězi. Za to se otec během 2 let nevrátí k pobytu do Čech, ani nepožádá o další peníz království. Můj otec, přijav 5000 hřiven stříbra, odjel tedy do Francie. Po jeho odchodu, drahá matko, jsme horlivě řídili vládu království a co bylo porušeno a zcizeno, uváděli jsme opět do náležitého stavu a pořádku. V dalším čase mne zlé zprávy donutily, abych ustanovil v Čechách svým zástupcem Petra z Rožnberka a táhl za otce. V oněch dnech totiž můj otec ztratil již dříve jedno oko. A když pak u druhé začínalo slábnout, odjel tajně do Montpellier k lékařům, aby se léčil. Přece však v té době oslepl.
Zjistiv to, měl jsem v úmyslu táhnout sám na pomoc králi španělskému proti králi granátskému, ale můj otec mne zadržel v Montpellier a nedovolil mi dále táhnout. Když se takový otec byl tajně léčil, jel jsem s ním společně do Avignonu k papeži Benediktu XII., abychom se s ním dohodli o penízi svatého Petra, který se uvádí v diecézi bratislavské. A když jsme byli u papeže, Petr, kdysi opat Fékamský, o němž byla dříve učiněna zmínka, že byl mi přítelem a rádcem, přijal do svého domu mne, kterýž jsem měl v té době titul markraběte Moravského, a v hodnosti té jsem vystupoval před papežem Benediktem. I řekl mi jednou Petr, když jsem byl u něho, v jeho domě, ty budeš jednou králem římským. Odpověděl jsem mu, ty budeš ještě dříve papeže. A to obojí se potom stalo. Potom jsem se spolu se svým otcem vrátil do Francie. A odtud neposlal můj otec k mé sestře, vdově po Jindřichu, vévodovi Bavorském, abych jí přispěl pomocí i radou proti křivdám Ludvíka, který se činil císařem. Ale když jsem k ní přijel, zvěděl jsem, že se s ním již srovnala. Odtud jsem tedy vydal se na cestu přes arcibiskupství Solnohradské do Alp, které jsou jí Taury. A když jsem měl celý den údolím, které se nazývá Gerlos, vzpomněl jsem si na zázrak či vidění, které jsem měl v den na nebe vzetí svaté Panny Marie v Terenzu v biskupství panském. A od té doby jsem pojal úmysl zařídit, aby k její cti byly v pražském kostele každodenně zpívány hodinky slavné Panny tak, aby o jejím životě, skutcích a zázracích bylo na každý den čteno nové čtení. To se potom také stalo. Po několika letech, drahá matko, otec náš, váš manžel, syn Jindřicha VII. Císaře římského a Markéty, dcery vévody Brabantského, český král Jan, Lucemburg rodem, statečný rytíř, vydechl naposled v bitvě s Angličany u města Kresčak, když se, ač sám slepý, vrhl se svojí družinou doprostřed Vřavy. Nás pak zraněného vyvedli přátelé na bezpečné místo, abychom o týden později přijali nabalzamované otcovo tělo a důstojně ho uložili se všemi poctami a modlitbami v katedrále v Lucemburku. Třeba že ve smutku naše ruce a naše hlava byly volné. Kdož budete královat po mně, ozdobení korunou královskou? Pomněte, že i já jsem královal před vámi a že jsem obrácen v prach a v hlínu červů.
podobně i vy upadnete v nic. Co je platná urozenost, aneb hojnost věcí, není-li přidáno čisté svědomí s pravou vírou a s nadějí na svaté vzkříšení. Chcete-li se stát syny božími, zachovávejte přikázání svého Otce, která vám zvěstoval skrze syna svého, Pána našeho Ježíše Krista. Pak budete chodit v bázni boží. Moudrost bude počátkem vašich skutků a soudit budete bratry ve spravedlnosti a v pravdě. A budete milosrdní k nuzným a chudým. A moudrost vaše bude posílena mocí Páně. I zvítězíte ve velkých válkách a bezbožní padnou před vámi. Spravedliví se budou radovat. Úmysly vašich nepřátel Bůh rozptýlí a naučí vás konat spravedlnost a právo. Zjeví vám tajemství. Budete-li nenávidět lakomství, poplyne vám bohatství. K němu však nepřikládejte svých srdcí, ale shromažďujte si poklady moudrosti, neboť v jejím vlastnictví je mnoho panování. Lakomec nepanuje. Lakomec je poddán vládě peněz. Varujte se špatného spolčování a špatných rad, protože se svatými budete svatí a se skaženými skažení. Hřích je nakažlivou nemocí. Dopustíte-li se už hříchu, ať vaše duše cítí lítost nad vaším životem, dokud se neutečete k prameni zbožnosti a milosrdenství. Jakkoliv je lidské hřešit, ďábelské je ve hříchu setrvávat. Nedopřávejte u sebe místa pro hněv, ale živte se mírností, neboť mírnost vítězí nad hněvem a trpělivost nad špatností. Nezáviďte jeden druhému, ale mějte raději lásku mezi sebou, neboť závist plodí zášť. Kdo nenávidí, není milován a ve své zlobě zahyne. Kdo však má lásku, miluje a je milý Bohu i lidem. Bude-li se chtít vaše srdce povyšovat, pokořte ho. Pýcha je nemilá stvořiteli i lidem, proto nemá pyšný milosti ani u Boha, ani u lidí. A nebuďte rozmařilí v jídle a pití, jak činí ti, jejichž bohem je břicho a jejich slávou a koncem je shromažďování hnisu. Opásejte se pevnou myslí uzavírajíce manželství, neboť Duch Svatý odchází od těch, kdož se oddají smilstvu. A střeste se hříchu už od útlého mládí, neboť malá chyba na začátku velikou bude na konci.